rubber like Malcolm. Ball the fist in the air to the fast lane. Yeah, hands up in the air that they gun me down. I keep it 100, they crunching the numbers, I'm looking wild. To nabíhá tady. Oh my god! Po 3 letech se tady vidíme, ale úplně na jiných pozicích. A stále si taká vysoká. Stále si taká malá. Ale dneska nemáš hlavu jako melon, miláčku. Zatiaľ. A co to pro tebe znamená být tady v téhle pozici? Je to lepší pro tebe, než být v té kleci? To je dobrá otázka. Je to iné. Nie je to lepšie. Klietka bola najlepšia, veď vieš sama, že klietka bola... Se mnou je vždycky klietka nejlepší. S tebou je všetko najlepšie. A je to iné, je to splnený sen a Oktagon plný sny, takže veď vieš. Ano. Pozor na to, čo si prajete. Ondro to môže počuť. Mátek je zatiaľ veľmi aký. Hra nastoupil. Fantastická otočka, tak jak to Máca uměl, zkouší rozhodnout. Bylo to hrozně rychlý, bylo to strašně agresivní. Máca je zpět, bych si tak jako troufla říct. No, doufám, no. Jak to... Máca nikam nešel, takže jako... Máca nikam nešel, ale tak jako byl to krásný vlastně návrat zase na vítěznou vlnu, teda doufejme. A jak se cítil v tom zápase? Asi teda evidentně dobře. Cítil jsem se fakt dobře, jakože to všechno sedlo. Jsem tady, fakt to bylo dobrý, prostě klasický takovej ten, kdy to je dobrý, no, kdy mi to jde. A nemyslíš si třeba, že ten titul pak na tebe jako má vliv, že ti to dělá velký tlak v té hlavě, že potom to není třeba až takovýhle prostě striktní a jasný? Jako jo, ale pracuji na tom, takže člověk se z chyb má učit, vědět, což se snažím. Takže na tom pracuji, no, aby to nebylo tak důležitý, že jdu o titul, ale prostě jdu zápas jako zápas, no. Hot. Asi jsi moc hot, protože... Takže je to tak, že? Já jsem si to říkal zrovna. No, normálně že to musí být tím, ale nic jiného nenapadlo. Že? Vůbec. Po 4 letech štvanice. Pro tebe, jak už jsme na dohled slyšeli, to znamená nějaký jako démon. Jak se s tím démonem při té přípravě porval? Tak těch démonů bylo víc. Ta první byla vlastně ta váhová kategorie, ta 8-4, že jo? To všichni víme. Tak to se teda zvládlo, tak to je super. A teď je ta štvanice, ale ona to není ani úplně jakoby ta štvanice jako sama o sobě, byť taky, ale samozřejmě, kdyby to bylo s Martinem znova, tak je to ještě o něčem jako úplně jiným, ale samozřejmě je to pro mě důležitý. Co je pro tebe ten démon té štvanice vlastně? Já to beru už jenom podle toho, jak jsem si vymyslel ten slogan, vlastně to z klece do klece, tak je to vlastně, že z klece jsem odsud naposledy odcházel a vlastně na tom samém místě tak vlastně se zase vracím, zase do té klece, proto z klece do klece. Ale nevím, jak dokázal stát po těch čistých úderech. Tvrdá ze země. Tak ta zem je Michalův nepřítel. Michal je teď v záchranném modu. A pozor, další nekyčok a tohle už je zlé. Ale Magdor vítězí. Dane, je to tvůj 4. zápas v Oktagonu, zase na štvanici. Je to pro tebe nějaký speciální místo, ta štvanice? Není to úplně speciální místo, ale líbí se mi, že to je open air a líbí se mi vlastně ta arena je super, je to jak stvořený pro ty bojové sporty a jsem rád, že vlastně Oktagon byl první, kdo to snad po několika, po 19 letech snad dokázal vyprodat, takže to je paráda. A je super, že je tady taková akce, protože určitě si to ta arena zaslouží, že jo. Jak jsem říkala, je to tvůj 4. zápas, je to zároveň i tvůj nejtěžší zápas? To uvidíme tam, jestli je to můj nejtěžší zápas. Kolikrát jsem si myslel, že tohle bude fakt jako těžký zápas prostě a bylo to v pohodě a pak jsem to viděl na pohodu a bylo to pravý opak, takže před zápasem tohle nehodnotím, spíš se soustředím na to, abych tomu zamezil. OK, a chtěla jsem se zeptat na tu tvoji zem, přece jenom 4 zápasy, viď, už se s tomu trošku pověnoval, tak mě zajímá, v čem je ten největší progres, jestli už to nějak vnímáš, jestli už bys třeba jako se tam i dobrovolně vydal na tu zem?
Hele, dobrovolně se tam asi nevydám, protože není to můj šálek jakoby čaje, že jo, nebo kávy, jak se říká. Mě to tak nebaví jako ten postoj prostě, jo. Já se učím teda takový, nechci říkat nutný zlo, nějaký věci mě tam baví, ale jsem už po 16 letech prostě v postoji, nebo teďka už po 18, že jo, tak se na to blbě přeorientovává, snažím se spíš makat na té obraně, ale samozřejmě pro komplexního zápasníka je lepší, když má najetý oboje, protože pak se nebolí ani v tom útoku té země tolik, což je pro ty strikery je tohle největší překážka, že pak neukážou vlastně v tom postoji to, co umí, protože se bojí dostat na tu zem. To už si byla uškrcená. Víš to nejde. Slavíš další výhru, jaký budeš slavit dneska? No dneska, jakož to tady bude dlouhý, tiskovka tak pak asi pojedu domů a spíš zítra to oslavím nějakým jídlem a tak. A tak. Myslíš, že už se ti tam rýsuje nějaký další soupeř? Já myslím, že tam jsou takový 2-3 nade mnou, nějaký ten Montaňák nebo ten Toledo a tak. Zase bych chtěl nějaký 3 měsíce třeba, no, potřebuji zase se zregenerovat a tak a pak... Na dovču pojedu taky, no, aspoň chviličku. A pak bych zase něco spáchal. My jsme Octagon, vy jste nejlepší fanoušci MMA a společně to nikdy neznáme. Buďte silní, Albert Černý, Lake Malawi, Halftime Show. Děkujeme moc! Rok se s rokem sešel, všichni jsme tady. A tohle, přátelé, tohle je štvanice. Je to pro tebe vlastně tím, že se to i odložilo, je to pro tebe nějaký dosažený cíl, že konečně v úlevám a budeme to mít za sebou? No já jsem hlavně rád, že si užiju ještě půlku léta. Takže, že kdyby měl zápas září, tak to léto je taky rozházený, takže teď aspoň budu mít ten měsíc toho klidu a jsem rád, že hlavně na té štvanici, to je krásný turnaj, který mám fakt rád. Můj první zápas v Octagonu byl tady taky, takže taková srdcovka. Rozhodně, ale každopádně s tím Legierským se to odložilo a možná jakoby tím, že se to odložilo, měl si delší čas vlastně na tu přípravu a tak podobně. Myslíš, že je to pro tebe lepší? Tak určitě, tak měl jsem zápas, vyhrál jsem, dostal jsem výkon večera a on stále koukal na to v televizi, tak to dělá si na psychice moc nepřidá. To je situace, ve které byl přesně nechtěl být do třetí kola. Škrtěně. To vypadá zle pro Matouše. Matouš Legerský utáhnul, Matoušek do houta v polovině třetího kola. So many guys already know like what Carlos doing in the fights, like he has like similar game plan every time. Yes, of course, we have the game plan, so this is not something secret. He want to keep me on the ground, probably 100% he don't want to strike with me, and I'll keep this fight on the feet, and this is the way how I will win. When he step inside with me, he will see I'm not scared of him, and I'll be the guy who is chasing him and trying to finish the fight. Karle, nastupuješ po třetí, po celkem jako krátké době, v krátkém intervalu. Jaký byl pro tebe teďko tenhle půl rok? Hektický, náročný. Není čas ztrácet čas, po třetí za 3 měsíce musím se jít rozcvičovat. OK. Ano, zajímá mě, jaký byl beef mezi váma, jak to vnímáš, protože to docela otřáslo. Uvidíš, že se mnou s ním zavře kles. Všechny ty keci jsou zbytečné. Jestli zavře kles, tak uvidíš, jak to všechno dopadne nakonec. Ještě mě zajímá, slyšela jsem, že máš novou nástupovku. Co to bude a z jakého důvodu byla změna? Nevím o tom. OK.
ve mně zbyl, ten hezký čas se mi vrátí. To bych si přál víc sám vás, srdcí se jednou troši kalendáři. Jedeme! Carlos nahání Iliče, pozor na to! Že jsme neviděli nikoho, kdo by to dokázal. Kdo by dokázal. Ani Ilič to nedokáže. Ale pozor, Ilič je otevřen, jeden ten loket prošel. A teď prošel drtivý loket. Už prechádza pomaly do toho plného. A pozor, tam mám triangel. Tam a přechází ho. A je to konec. Carlos to podržel ještě o kousek díl, než musel. Krásy. Bolo to na jednu bránku, absolútne. Let's go! Teď si pojď povídat! Carlos demoloval Iliča. Absolútne k ničemu ho nepustil. And the new lightweight champion Octagon MMA is coming from the red corner, Carlos Terminator Vévola! Gratulace, boží. A ano, mám odpověď na tvoji otázku, každou turnajovou. Čekala jsem to, čekala. Dobře, že jsi to čekala. Vás je zase doma, jak se cítíš teďko vlastně? Já se cítím skvěle, můžeme zahájit přípravy na svatbu. Doteďka jsem to úplně vypustil, mám na to celý 4 dny, takže dneska budu muset být opatrná after party, zítra budu muset zařizovat. Rozhodně, a co si myslíš, že rozhodlo ten zápas? Myslíš si, že vlez si mu do hlavy, nebo prostě je to tvoje srdce? Já jsem nic jiného ani nečekal, on sežral moji taktiku, pokud na postojaře tlačíte a on si nedokáže uhnout, začal se mnou bojovat ze spoda, já nechápu, proč to lidi dělají, to můžete dělat celý den. Moje taktika vyšla, mě to zase sežral, i když věděl, že na to bude připravený. Jako vždycky. Karle, budou teďko 2 pásy, anebo budeš obhajovat? Nebo si jdeš pro druhý pás? Já si jdu pro druhý. Slyšeli jste mě? Ivan Bochinger o tom mluvil. Já to chci udělat realitou. Na konci roku sežeru tu malou 177, takže budu mít polotěžkou a střední váhu. Ale máme tady velkýho Němce. Za pás těžké váze je volnej. Bývalý držitel Míša Martínek je můj tréninkový partner. Skvělý tréninkový parťák, takže já si myslím, že pokud by mě Ondra chtěl a nechal, tak já vlítnu i do té těžké váhy. Já si soupeře nevybírám, já je sežeru všechny. Yes! Os! Díky moc! Přátelé, nejkrásnější turnaj je za náma. Staly se tady neuvěřitelné věci, jako každou štvanici. Každá štvanice je něčím speciální a doufám, že i vy jste to tak cítili. A my se vidíme už brzo zase v cirkusu Octagon.